Máme za sebou mimořádné události, které v extrémním případě postihly obrovskými záplavami zbytek republiky. Semily zažili třetí povodňový stupeň. Bylo to velmi náročné, museli jsme hlavně zabezpečit Jateckou ulici, která v tuto chvíli, když probíhá výstavba druhého mostu, tak je vlastně jediným dopravním uzlem. Byla to naše priorita, byli jsme připraveni i na situaci, že bychom museli na každém břehu Jizery zvlášť zajistit záchranné složky a evakuační centra. Tohle se u nás naštěstí nestalo. I když Jizera zahrozila, museli jsme zabezpečit hrází Jateckou ulici, kulturní centrum Golf. Naštěstí se nepotkala kulminace Jizery a Olešky, i když to počasí bylo velmi náročné a predikce byly opravdu pro nás alarmující. Chtěla bych hlavně poděkovat, protože situaci jsme zvládli díky spolupráci všem, jako je naše krizová pracovnice, naše povodňová komise, samozřejmě hasičský záchranný sbor a hlavně dobrovolní hasiči. Bylo spoustu spolků a lidí, kteří i nabízeli svoji pomoc. Jsme vlastně rádi, že jí nebylo třeba. Ale všem vám patří veliké díky, protože žádné škody nakonec nevznikly a situaci jsme zvládli, ale musíme se samozřejmě i do budoucna připravit, protože se můžou takovéhle situace opakovat a my chceme, aby se nic zásadního v Semilech nestalo, tak jako to bylo teďka. Děkujeme.